Mám, však musím mít píču. Oni podľa mňa je za tým. Je za tou stenou dřevenou. Kurá som stachlej. Šiel do baráku. Ďaký jo. Tady, do top. Rampuje. Oba, mňa, mňa. Reklej. Top. Nice. Jo, som tady. U benzínky. Směr slurp truck, u slurp trucku. Stop je jeden, minus. Oni jdou dál. Ty píčo, no, tak to bylo close. Nice. Čilo, ja? Já nejsem tam ještě. Pojde. Kamo, proč se staví žíra? Však mě běhnul do ksichtu, druhý venec. Kundo. Je pode mnou, asi. Já to nepoznám ty zvuky za 3 roky hraní strašky. Je na hit. Další. Bylo na časa. To jsou. Ten nežebrej tap. Máš, aj mi to nedělej. Du. Pojď. Nemůže objevit. Počkej tě, minus 20. To nevím, kam bych měl. Je na hit. Píčo, kdybych trefil ten kanál. To byl oba. Je, na mě běhnul druhý. Ty jsi byl za druhý, jo? No, on na mě běhnul, že jo? Tak jsem mu najebal lever za 130 a pak na mě běhl ten druhý. Nahoře, na kopci. Kam pojď zónu, vole, spíš. Tam jsou, jako. No, je v píči, no. Jako jak chceš, že to je jedno. Já nebudu fakt dělat něco, zase to zase. Ale jako je to přes písek, jako, takže může, máme minutu a půl, může pak se portovat. Ok, no. Kam zdrhle. Tady, ti vypadají do křida kokot. Píčo, jenom že já nemyslím. Krakaj. Ježiš. Kde je do piče? A druhý je vzízi pajnou někam. Další dvo. Minus to. Na hit. Už tam nejde mu prdla. Dead. Jeden dead z jinýho duála. Jdem na piči, nebo jak? Jde tady dole. Natahuj. Pičo! OK. Kamo, mrdá ti! Pusto ani deply, jo, ty psy. Já vím, ani deply dolů do piči. Kamo! Dobrý, jdem do zóny, ne asi. Nebo? Jestli trefí tam to v tom křoví. Mám prostě má čas ještě střílet mě nahoru, chápeš? Dobrý, necháme je tam, ale jede zóna. Sám pod kapou. To jsou určitě Češi, kámo, cachle hodě, kreténi posraný. Rapou tě, busta. Stop pět. Vidím, slyším, pokopím, co s ním. Jo, stále, mě to zbaví. Tak, chci to sudem. Já ho chytnu! Nechytnu. Healu se, jo. Zabil? Jo, v písku jsou, v písku.
A spravy a ještě dozad. A, skoro. Jdem je po holdě, kundy. To jsou ty z toho rebru. Ježiš, do piče, jak jsem jenom. Se musí postavit. Ale že tady? Na hit. Perla. Ha. Ještě víc, ale... Kde jsou jako? Tady byla jsem. Ještě jeden, ne? By tam měl být. Nebo oni vyjebali to druhá? Co vyjebali? Druhý je tam na hoře. Já nemůžu najít. Kámo. Jako běhá ten křeček. Ne? Kámo. Ty. Nebo jako. Bylo do píči, kurva. To bude najít jinou scope. Už si ho představuju v hlavě. A týpek z fejzu, ty vole. Tak ten jde do montáže, bráško. To je zinga. Ve Steamy a před nama. Já to vím. Tam teď jedu. Jdi! Kurva. Kde mě hrozně drbuje FPSka. Co? Kolik mám jako HP, když se popoje miníčko do piči? 104 dostal. Tady ta krystal musí být na hit, vy, ale tak. To je debil. Tady se fajtí. Takhle, jde. Jenom mám nabito nic. Do píči! Pořádání zabitý. Co? Kunda! Ty mu necháš jedno, on bounce padne. Nádherný kill, přinesl až pod nos. Jsou v tom Steamy pořád. A něco tam jako vymýšlí do piče. To je vlastně do boxu, kámo. Tady jsou tady tři? Jo. Já jsem dole, no. Dva. Dead. Kámo, vole. Piči, jsem nechtěl. Oni musel být ve Steamy, protože on se tam... Nebo že by je už vyfajtil v tom Steamy? Jo, zase jo. Ne, jdou ze Steamy. Kurva, vyskočil. Já jsou tam oba. Ne, ty no scope! 33. Face clan introducing. Kam utíká ten kam? No, co vymyslí? Vidíš? A je to i vin, ty vole. No, tak kolik máš killů? Nevím. 7, máš 15. Z toho si tak 8 vyžel, tak to jsou to slabý. Haha, samozřejmě. A je možná na tom něco podívej pravdy. Podívej se na damage, líbnu to? Už jo, sorry. Kurva. Neukazuje to brý. Ne, neukazuje to. No, jakože. Tak se vede, jde to